vás srdečně zdravím, tady je Radžen Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Rozmilá pano,
Když jsi byla malá, tak jsi měla spoustu přání a tužeb. Představ, jak by tvůj život mohl vypadat, kým by ses mohla stát. Věřila jsi, že když se budeš učit, když získáš všechny informace, že se ti to povede. Věděla jsi, že potřebuješ zářit i v době, kdy ti není dobře a kdy se ti nedaří. Cítila ses milovaná a obklopená správnými lidmi. A dnes, když víš, že máš všechno potřebné k tomu, aby si utvářela vztahy, tak zasahuje osud. Pojď, sestro, bratře, souputníče a bojovníku, ukážu ti čistou lásku a přátelství. Možná s někým mladším. Nenechám tě stát a užívat si své velikosti tam, kde jsi. Vytáhnu tě z tvé práce, z tvé oddanosti, z tvého workoholismu, z tvého přepracování. Cítíš to? Tu lásku? Tu oddanost? Vnímáš teď zdi, pravidla, řád a vše, co tě omezuje? Jak by ses cítila, kdyby ses mohla chvíli odpočinout a podívat se zpátky? A kdyby ses tak cítit mohla, změnila bys sama sebe ve svém životě. Odevzdala bys svou vůdčí pozici. To být první, to být nejlepší, to být nejsilnější, to být praktická. Měla bys tomu dost sebevědomí. Dokázala bys mi pomoci v navazování přátelství se stejným pohlavím. Věřím, že jsi dost vymeditovaná, dost odpočatá ve svém srdci. Nečekej, až bude nějaká příležitost, až bude nějaká cesta. Vždy máš šanci pohovořit se mnou i se srdci druhých lidí. Jsem obezřetné, že vím, jak důležité jsou pro tebe tvé vztahy.
Vážím si toho, co právě teď děláš pro svou vlastní cestu. Jsi vládcem, tím, kdo určuje a řídí. Klaním se tvé chudobě, bolesti, ztrátám, zlomenému duchu, zlomenému srdci. Klaním se tvým jizvám na duše. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libuša, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Kata Alan, Není patroní. Děkuji pěkně.